Krásný den, jmenuji se Lubomír Sklenář a jsem moc rád, že vás můžu přivítat na svém webu expertnaprodejnemovitostí.cz, jak prodat nemovitost za 30 dní. A chtěl bych vám dnes říct, proč je dobré prodat svoji nemovitost za 30 dní. A proč je to dobré i pro vás prodat nemovitost za 30 dní. Já si myslím, že každý může svoji nemovitost prodat za 30 dní a prodat ji za vyšší cenu. Ve chvíli, kdy natáčím toto video, je asi 10 hodin dopoledne, tak jen na srealitách.cz je zveřejněno 103 960 nabídek. A to nepočítám jiné realitní servery. Když ráno vstanu, tak je obvyklé, že v e-mailu najdu hned několik nabídek k nákupu nemovitosti. Nabídky k nákupu či prodeji mi v e-mailu přistanou, i když spím. Vždycky to tak ale nebylo. Začátky příjemné a bezvadné nebyly. Když nad tím tak přemýšlím, jaký je rozdíl mezi majitelem nemovitosti a makléřem začátečníkem, napadá mě jedno jediné. Oba dva nemají dostatek informací a v tu chvíli se mi vybaví nejistota a pochybnost, strach a obava. Bezmoc, kterou jsem prožíval na začátku. Možná to znáte. Přes měsíc i déle prodáváte nemovitost, snížili jste cenu a kupující se přesto neozývají. Stojí to úsilí a čas. Vždycky jsem měl takový pocit, že by bylo úžasné, kdyby každý den nebo obden zavolal jeden kupující. Pak jsem si říkal, alespoň 2 zájemci každý týden. To mi dávalo smysl. A zjistil jsem, že možné to je. Jde to. Uvědomil jsem si, že to základní, aby ti zájemci přicházeli sami tak nějak od sebe, je cena, fotografie a to, zda se jim nemovitost dostane pod ruce při prohlížení těch realitních serverů a vlastně a jak na ně působí. Máte totiž čas zjistit správnou prodejní cenu. Máte čas na kvalitní fotografie a čas na kvalitní prezentaci. Pak je tady ještě další možnost. Teď, když jste na začátku prodeje, je potřeba něco nabídnout. A nejen cena je hodnotnou informací, o kterou se bude zajímat více zájemců. Je třeba popřemýšlet také nad tím, co zájemce zajímá, jakou nemovitost hledá, jaké má otázky, co ho trápí. Vyřeší to jeho problém s bydlením? A proč si zrovna vybral tuto nemovitost? Já vás teď nechci naštvat, protože ukazuji skutečnost, jak je to s cenou nemovitosti na trhu. Můj záměr je úplně jiný. Ukážu vám, jak prodat nemovitost za 30 dní a prodat ji za vyšší cenu. Já vás naučím, jak na to. Jak zacílíte na ty správné zájemce o vaši nemovitost. Ukážu vám krok za krokem, den po dni, a to i v případě, že nemovitost prodáváte. Chci se tak podělit s vámi o všechny postupy i chyby, abyste se jich vyvarovali. Nejste-li realitní makléř, čeká vás prodej nemovitosti tak jednou, výjimečně 2krát v životě. A zde není prostor pro zkoušení či vylepšování. Dozvíte se, jak vést účinný telefonní rozhovor se zájemcem o vaši nemovitost, zjistíte kupní motivace zájemce o nemovitost, účinný prodej závisí na pochopení zákazníkových potřeb a přání. Jak vést efektivní prohlídku nemovitosti shrnuje informace z předcházející části, kde je záporné rozhodnutí zájemce o nemovitost vysoce nepravděpodobné. Tato mimořádně přesvědčivá část je doprovázena logickými principy, takže ji budete moci přizpůsobovat všude, kde je třeba. A já vás to naučím, jak prodat nemovitost
za 30 dní. Jsem si tím natolik jistý, že vám dokonce nabízím záruku. Pokud zjistíte do 30 dnů o zakoupení e-booku, jak prodat nemovitost za 30 dní, že to opravdu pro vás není a že nemovitost podle mého návodu nedokážete prodat, tak já vám vrátím bez otázek i hned peníze. Takže jděte do toho, klikněte dole na stránce na tlačítko koupit e-book, zaplatíte-li převodem, přijde vám e-book do vaší e-mailové schránky okamžitě při obdržení platby. Vstupte se mnou do tohoto úžasného světa makléřů.